spojitosti s Prague Fashion Weekendem. Šlo o to, aby se ženy, které se tam přihlásily, alespoň na jeden den staly modelkami a opravdu zažily tu práci modelek, aby se líčily, aby se oblékaly, aby se prošly po mole, což teďka právě udělají, že jo? Jo? No tak prosím, je to 80 metrů dlouhé molo, tak vy je klidně pozbuzujte, jo, ať jako jim to jde. Tak. Ano, klidně jděte. Já myslím, že jsou dámy moc krásné. Vy jste to trošičku ošidili, vy jste nešli až nakonec. Já si myslím, že byste to měli dát ještě jednou. No jasně, tak pózička, že jo, a tak. Pozbuzujeme je trošičku. Dámy to dělají možná poprvé. Oblékáme je samozřejmě do šatů našich předních českých a slovenských modí návrháře, které jste tady měli možnost vidět včera. A myslím si, že dámy si to určitě zaslouží ten váš potlesk, protože přece jenom výjít na molo není tak jednoduché a navíc na molo, které je jedno z největších ve střední Evropě, to už teda chce fakt jako velkou dávku odvahy. Takže užívejte si dámy z proměn a ve 14:30 se tady určitě setkáme. Ráda vás tady znovu uvidím. Já už jsem to zabírala taky.